Worms Armageddon je hra na Dreamcast. Je to hra na přání od Kensitrama. Já ji jdu spustit. Zřejmě to je nějaká předchozí verze toho těch Wormsů, co jsem hrál nedávno. Ale nikdy jsem to nehrál. Takže uvidím, jak to bude. Taky jsem vylepšil zobrazování v obrazu, takže by se to mělo teďka zobrazit dřív. Něco se to rozbalí, ono to zase bude mít giga. A je to tam hned. Tak se mi to líbí. Ještě si trošku přišoupnu kameru. Mikroprase. A proč je takový hranatý to logo? No, tohle je zajímavý. To vypadá, že je to úplně stejný jako tamto. Tohle už jsem viděl. Ale je to jenom logo, takže uvidíme. Hra bude, doufám, jiná trošku. No jo, vypadá to jinak. Takže máme tady single player, nová hra, option, a tohle malý je rychlá multiplayerová hra. Takže si dáme tady option, podíváme se, co tady je. Ježíš Maria, to je furt, já jsem doufal, že tady bude nějaký lepší menu, a on je tady pořád tohleto šílený, ve kterém se budu ztrácet. Takže mě to pustí sem, vytvořit nový tým. Já to zkusím. Co je tohle? Buď hráč, anebo počítač. Speciální zbraně a hrob. Takový důležitý věci. Takže co je tohle? To je počítač, počítač 2, 3. Ne, sebe chci vyrobit. Speciální zbraně. Krávy, ovce, co to je? Vypadá to jako zeměkoule s hrobem, anebo granát. Super ovce. Byl nějaký krtek. Bába. Pták. Tak já nevím, tak já bych tam dal třeba toho krtka. To bude takový dobrý, že asi něco někam se podhrabu. A hrob. Jak bude vypadat hrob, tohle je dobrý. Ale oko je ošklivý, tohle to ani nevím, co je. Taky nevím, co je. Aha, to je prostě nějaký shooter. Takže tohle se mi líbí nejvíc. Tak jak se tady pomenuju. Čák. Tak. Form 1, 2, 3, 4, to asi nechám nepomenovaný, to bych tady byl týden. Jo, necháme. Náhodný jméno, ale to bude možná lepší než. Tuhle písničku znám. Jsem poslouchal ještě na Amize, ale na Amize nebyla, to jsem od někač stáhnul. Že by to bylo teda z téhle hry, jo. Ani nevím. Já myslel, že to je nějaký remix. No dobrý, no a accept. Tak. Takže tým jsem si vyrobil, akorát, že ho tady nevidím. Tady. Ale tam ještě nechci, ještě tady mám to šílený menu, takže tamhle doleva nemůžu vůbec na ty dvě ikonky, takže doprava. Ovládání. Tak to tady vypadá. Střílet, skákat, skákat. A centrovat kameru. To je všechno. Ne, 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 ne. Dejte mi tam Ačko, tohle. Zpátky. Tak a tady ještě něco je. To je nějaký ukládání, načítání, zvuky. Jak oni budou mluvit, jo? Ne, ježišmarja. Já chtěl dolů to posunout, ne, až tamhle to. To je asi nějaký stereo, že jo?
No ale já si tady můžu vybrat, ale ono mi to neřekne ani ukázku, abych viděl, tak já tam radši nechám to, co tam bylo. To je hlasitost. Hlasitost muziky. Co bych teda nepoznal z toho obrázku, že je to ukazatel. Ale tohle je co? Zvuky. Máme na nejvíc. A poslední jsou tady jazyky. To mě nezajímá, že jo? Protože i ty tři slova nejdou předložit do češtiny. To je moc práce. Dáme accept. A tak. Credits, tam se podívám. To ani nevím, že by bylo menu. Nadpis a ono je to menu. To jsou nudný titulky, jsem čekal něco lepšího teda. Takže, single player, vytvořit novou hru. Takže dáme single player, uvidíme, co to bude, a pak dáme vytvořit hru. Rychlá hra proti počítači, trénink, už zase ten trénink, radši ne. Mise, tam zase chcípnu v prvním. A deathmatch, takže dáme to první. Proti počítači, pak vyzkouším to ostatní, zjistím, že je to na nic. Uvidíme. Vypadá to úplně stejně jako tam ta hra. Počkat. Takže tady si... Ne, nebudu dlouho nic vymýšlet. Musím ho okamžitě zabít. Myslím, že tímhle se skáče, jo. Stoupnu si tady hezky k sudu, aby mě to potom zabilo. To je chytrý. Mám bazuku? Mám. Na obrázku vypadá nějaká černá, tady je nějaká zelená, nebo žlutá. To mě ale trošku ožehne. Ožehlo mě to. Jsem si nestihl všimnout. Asi ne? Tak je to dobrý. No, ty jsi tam zakopanej u vody. Zbíječkou bych mu mohl zazbíjet do hlavy, on uklouzne do vody a bude po něm. Jestli se neteleportne, protože nevím, by mě mohl tamhle se střelit ze spoda. A radši mu nebudu radit. Co? To je blbec, on mě slyšel. Tak, já tebe pošlu tamhle do miny. Já tam potřebuji poslat nějak rovně, kdybych ho poslal tou bazukou. To vyvorá díru. Ne, já nebudu vymýšlet žádný blbosti. Ale zase dynamit tam nechci dávat. Sekera. Já tam dám tu bazuku a zase budu u něj doprčit, co tady budeme dva spolu. To taky není nejlepší, ale já to zkusím. Třeba spadne dírou dolů, uvidíme, co se stane. Nějehehe. Tak to vyšlo pěkně. Přímo pod nos minu. Mě to sejmulo taky. Jeho už to mohlo dodělat, ne, to už je zbytečně navíc. Nějaká věcička. Tenhle je tady taky zakopaný. Bojím se, že tam hodí airstrike někdo. My jsme tam takový tři růžový červové, teda s růžovým nápisem. Občas se to teda seká. Asi moc myslej, že to nestíhá. Třeba teď. Ale to bych spíš přičítal tomu emulátoru. Co tady chceš vymýšlet, prosím tě? Jau. Podvod. Míří úplně mimo obraz. To by člověk nedokázal. Jasně. No jo, proč ne? Jsi do mě pifne a je po mně. Já když do něj hodím bazuku a ještě mu pod nos připravím minu, tak žije. Ty poarchante. Jestli ho teďka netrefím, tak teda už nevím. Trošku nahoru, protože ono to bude padat dolů, že jo? Vítr fouká doleva. Hodně. A jo, já vím. Vymýšlím, ne? Střílim. Tak ty poarchante, jak tam zaplul, hezky za mnou. No. Co vymyslí tenhle? Zase mi, ten mi dá pěsťovku, to je jasný. Něco takového kontaktního, protože není schopný odsaď vylíst. Utíct. Takže něco bezpečného na mě bude dělat. Odběrák. No dělej.
Já bych radil sekeru, jo, ale... Tak to jsem nečekal, že se tady odpráskne sám. On uteče. On to klidně vyleze. Kdybych tam byl já, tak to v životě nevylezu. Já jsem si nevzal svůj tým, no tak proto mi to nejde, no. Já jsem se ho ani nikde nevybíral, ne? Nebo, já už nevím ani. Hlavně jsem si ho vyrobil. A aspoň se na to můžu vymluvit. Tak teďka já mu ukážu, jak se to dělá. Teď nevím, co byl ten podběrák, asi tohle, ne? Fire punch. Jsem doufám dost blízko, já reši. Ještě takhle, tak. Už to musí být ono. Jo. Čerstvýho červa jsem mu pohřbil. A poctivě. Ne pod vodem žádným, že střílím na půl, přes půl obrazovky a podobně. Už zase hraje tenhle, už má málo červů. Vedu. No, trošku teda. Zase mi střelí pod nohy, že jo? No, já jsem tam jak... Já žiju. On se netrefil. Teď už se trefí. To bych taky uměl střílet tam ze spoda na všechny. Ty parchante. To si přehnal. Kdybych věděl, co s tebou udělat, tak to s tebou udělám. Něco zlýho. Skunka na něj hodit. To je samá voda. No mně nezbývá nic než ta bazuka zase. Jestli si to střelím pod nohy, já ještě udělám krok. Tak to musí stačit. Já bych potřeboval pravítko naměřit to. Takhle nějak. Je to trošku vejš, ale ono to gravitací trošku padá. Tak, konečně spravedlnost. Pořád vedu, ale o stejný kousek, no. Už máme každý asi jenom jednoho, jo. No tak to jsem mrtvé, já jsem tam nad vodou, že jo. Tam cokoliv mě trefí je po mně. I když mě to nezabije, tak mě to utopí. Ještě tam přemýšlí, co s tím. Hodím airstrike, ne, nebo navádičku. A nebo přesnou bazuku, protože jsem počítač a umím to vypočítat, že jo. No granát. No, ono je to jedno. Takže tohle byl jasný podvod, no ale to byla jen taková zkouška. No, takže tady máme trénink, to asi se jenom podívám, jak to vypadá. Zřejmě úplně stejně jako tamto. Ale tady je moc ani bába. Vytrénujem bábu. Toto, vemu si svůj tým, aby mi to šlo. Cože to chce? Mám vybraný zbraně, použij, aby si sejmul bábu, jak nejrychlejš můžeš. Uvidíme, jak dlouho vydržíš. Že? To je. Start. Jdu snímat bábu. Zajímavá socha svobody. Bába. Má nula. Tak to jí sejmu raz, dva, ne? Když má nula. Ježišmarja. Má nějaký pidlovoký, ne? Teď jsem mířil úplně do země a sejmul jsem. No, ona má už tři. Ne, nula. To je jak je vzdálená. Já nemůžu chodit. Aha, takže já nemůžu chodit, jo. Kam je vítr? Nikam. No, skoro mi to vyšlo. A neníčí se tady podlaha. No tak... Znova. Taky málo. Tak. Aha. No. Nekonečno nábojů. Pěkně do palice. Pěkně. No.
Gratulace. Bronzová medaile. Jde to. Tak pár bab jsem sejmul. Super ovce, ty je lítající jak Superman. Tady na laně se houpat a tady máme zase nějaký výbušniny. No tak to tady jenom sbírám. Ale počkejte, jich tam tak málo. Jenom tohle. Asi jo. Tak to mě nezajímá. Mise. Tak zkusíme mise. Doufám, že tady zase neskončím hned v té první. Beru si sebe. Mise nejsou... Jak nejsou dostupný? Tady není místo pro amatéry. Potřebuješ aspoň bronzovou medaili. Aha, v každém tréninku, než mě sem pustí. Tak už, teď už to dává smysl ten trénink. Dobře. No, ale já tady nebudu hodinu trénovat teďka, až za chvíli. Teď se ještě podívám tady. Vytvořit novou hru, co to znamená. Jo, tady si můžu nabrat. Tohle jsem nenašel právě v té minulý hře. Že bych si tam mohl nastavit, to neznamená, že to tam není. Že bych si mohl nastavit vlastní level a tak. Tady mi to vygeneruje. Můžu si vybrat, který chci, tenhle se mi líbí. Tohle. Tak. To bude takhle hnusné, jo. Custom terén. Auta. Ostro. Ryby. Vesmír. Dáme si ostrov. Jsem to viděl. Čeká, tohle ne, ale... Velikonoční ostrov nechci. Tak pláž. Ale to je... Já myslím, že mi to dá jako do toho stylu to vygenerovaný. Třeba dá. Tak já něco. Kanion. Ryby, tak něco jinýho, no. Teď jsem ještě něco viděl, poklady. Dáme si poklady, tohle. Nevím, jestli to jde dohromady, nebo si můžu vybrat poklady, a nebo tohle vygenerovaný. To poznáme. Textura. Počet mostů. Mosty nechci žádný. Tak jeden. Co je tohle? Počet objektů. 9. Dobře. Textura. Seira. Hlína. Tohle vypadá zajímavě, ty šutry. Něco normálního. Třeba tohle, to vypadá hodně normálně. No. Accept. Ještě ty zbraně bych tam chtěl nějaký. No, takže nevypadá to moc vábně teda. Co je tohle? Tým, který tam bude hrát. Mám vybrat asi tady. Já. A Evil Team. A jak to bude asi těžký? Ne. Schéma. Tanky. Tankový schéma, to nevím teda, jako už, to už je nějaký třetí styl. Nejdřív textura, pak tam ten poklad a tady nějaký tanky. Co je tohle? Jak dlouho mají přemýšlet? Minutu. Čas na kolo. Nula. To je asi nekonečno, ne? Tak já chci nekonečno. Startovací energie. 100. To stačí. Kolik kol musím vyhrát? 1. Jestli si mám vybírat červa. Nechci. Manuální ruční umístění červů. Nechci. No a zbraně tady nemám. Minule mi někdo radil, že v tamtý hře to šlo takhle nastavit. A ještě jsem si tam mohl nastavit, jaký chci zbraně, ale tam neviděl ani nastavení tohohle. Tady teda něco nastavit jde, ale zbraně taky nevidím. Co to je? Lepky tady lítají. Protože začíná on. Už hned na začátku je nespravedlnost. No, jasně, no. A kde je ten most?
Já jsem chtěl jeden most, tady není. Druhý podvod. Takže jo, dobře, pojď sem. Puste mě na něj, já nemůžu chodit. Já jsem si tam někde asi vypnul nějaký chození, nebo co? Ježišmarja, kdybych mu dal krásný podběrák. No. Kam fouká vítr doprava trošku. Já tam v životě netrefím. No. Nebo co se stalo? Zrovna když by mi to tak šlo, tak mi nedají chození. A co on? On taky nebude chodit, protože on nemusí. Takhle složitě. No, já nemůžu chodit. Jsem nějaký zaseklej. No, jenže já se tady omezuju na to jenom, že budu střílet. No, dokonce tady už vůbec nic nemám. Malá gravitace. Jenom bazukou, no. Tak, dobře, no. Ty máš bazuku. No mu to prolítne mezi uchem a hlavou. Vždyť ho to mělo trefit, vždyť to bylo úplně přesný. Tady nic nevidím, ani mě to nepřesune zpátky. Mají vůbec červy uši, protože nemají. To pak to chápu, no. Červený granát, to bude asi ten tříštivej, no jo. Kdybych mohl chodit, tak už jsou všichni mrtví. Kam fouká proti mně? No já to tam nedám. Žádný zbraně nemám. Nejsem zvyklý pracovat s větrem. Bedinka. To je ale jiná bedna, než padala předtím. Tohle nějaký to nářadí. To, no nese, to, ale teď si to nikdo nesebere, hledá teleportem. Ale já vlastně nemám ani tu pěsťovku, že jo, takže kdybych k němu došel. To dokonce hodí sám na hlavu, zabije mě tím, no. To tady? Co to měl bej? Že se dobrovolně utopil? No tak to byl podvod úplně totál teda tohleto. To ne teda. Zpátky. Já si půjdu na mise. Aura je nejlepší. Takže vytváření nové hry ne. A počkat, nejsou tam ty zbraně někde? To je divný. Schéma. To je možná s těma tady. Velký výbušniny a pak budou mít zbraně takový. Tohle bylo téma tanky, který se nehybou z místa asi, si myslím. Schválně zkusíme to. Když si tady dám téma velký výbušniny. Dám tam sebe a někoho jiného. Odstartuju to jenom na zkoušku, jestli budu moct chodit a jestli tam budou jiné zbraně. A pak půjdu na ten trénink, bude teda horší. No nedejme se hodinu myslet, proč začíná on zase. A teďka je tady most. Takový cukatý ten pohyb. Ale už můžu chodit, no. To střelí tam na ten most, jak jsou ty dva, že jo? To bych udělal já. No, přesně tak. A zrovna mě to nezabilo. Zázrak. A já si to zahraju, já je zabiju, počkat, jak to vypadá. No jo, jsou tady jiný zbraně, ovce a tak, je. Ježíš, to není pozadí, oni mě tady zase zavřou takovou kravinou. To je nějaký vocas tady leze ze země. Když jsem se teďka chtěl mstít. Ne, ten zemrstě nepřelezu. Hodím tam krtka. S krtkem se nedá mířit. Žér? Vrtej ne! Ježíš, co to je zase za blbce? Krtek má vrtat, ne? Co to
to bylo. Sebevražedný krtek vystřelí do nebe a narve to do sudu a spáchá sebevraždu. Ježíš, já myslím, že to projreje nějakou zem a ne. Aspoň, že mě to nezabilo, no. Tak tenhle mě popraví tamhle, já tam jsem na takový šlupce. On málem popravil sám sebe a já žiju. Konečně nějaká spravedlnost. Tak, ty pár. Parchante. Nebudu tady nic zkoušet. Já nemám podběráka, sakra. Ale mám bábu. Ne. Co kdybych tady odsaď poslal bábu? Ona půjde určitě pomalu a něco mu provede. Co je tohleto? Super banán. Carpet bomb. Kobercová bomba. Já. Za... Ježiš, ta je blbá. Já myslel, že když se ho dotkne, tak ho zabije. Aspoň ne, nebo se za ním zasekne. Ne, ona ho přeleze a spáchá sebevraždu. Tady všechny moje zbraně páchají sebevraždu. Začal to krtek se sudem. Bába se tam prošla, jako by nic. No. Už jsem si říkal, jak to krásně vyšlo. Nebo jsem ji možná měl odbouchnout. To jsem měl zkusit. No, mi natáhne bazukou, jo. Bych nedělal. Boomerang. Ne, banán. To byl asi super banán. To byl nějaký moc velký. Tak, vzal jsem ho sebou. Jak jsme na tom? Samozřejmě prohrávám. Ale mám tady super zbraně. Takže teď si vemu něco já, vovci, super vovci. Tady tu země kouli. Svatý granát. A já bych chtěl tady to. Že to nemůžu, to je červený. Tak svatý granát. Já jsem tam taky. Já půjdu. Půjdu radši sem někam. Jemu na hlavu. A svatý granát zkusím hodit tamhle. Kam to fouká? Tam. Já nevím, jestli se trefím někam. Ne, důvody ne, ježiši, ta z... Takže já se nevím, co to dělá. Třeba by se začali modlit místo, aby útočili. Bych měl kolo navíc. To z toho vymyslel, no. Obyčejný granát. Lama. Jasně, on to hodí, slám sobě na hlavu a umřu já. Normálka. No se tomu nedivím. No to je ty parchante. Takže ty jsi přežil bábu. Hele, já už to mám odemčený. Kobercová bomba. To chci. Vysílačku a pošlu to tady na toho. Jenže já nemám žádný posíláč. Ježíši Kriste, co to... Proč si to hodil na hlavu? No jediný, kdo to přežil, tak umřel. Já jsem neměl nikdy žádný cíl, tak jsem zmáčka a on si to hodí na hlavu. Nepřátelé, házej všechno. Mě je na hlavu, umírám já. Ne, sobě. Oni taky sobě, ale umírám já vždycky, no. No, to jsem zvědavý, co tenhle vymyslí. Jsi nějaký granát trapnej, viď. Čekám. Blbec. Konečně spravedlnost. Teď něco bezpečného, super banán. Váza. Už je odemknutá váza. Teď mi pustím na hlavu, ať je to, co je to. Rychle uteču. Sakra, smetlo mě to. Já jsem tak strašně zdrhal, až jsem si nevšiml, co to vlastně vyvedlo. No. Se budu muset podívat na záznam. A stejně mi to nepomohlo. No. Ale aspoň to bylo zábavný, tady s těma výbušninama. Pryč, jdu dělat trénink, abych mohl dělat mise. To bylo tady.
Training. Cože mi to říkalo? Jaký medaile? Abych tady nedělal špatný medaile. Bych třeba nebyl moc dobrý. Počkat. Mise. Bronzový. Nejmín bronzový. No. Takže prostě nějaký. Jakákoliv medaile. Takže tu jednu už mám tady. Jak se pozná, že mám medaily? Co to? Bábu jsem měl? Že jsem si to neuložil, si to nepamatuje. Tohle je samý podvod, ta hra. Tady mám jasně důkazy zaznamenaný na videu, že mám. Teď se mi to už nepovede nikdy. Že jo? To už víme, to je jasný. Teďka už vím, co s tím. Ježišmarja, to se nějak rozjel moc. Vítrníka. To bylo pěkný. Tak moc. Tak. Jsou tady vždycky stejně asi. Rozmístěný. Dobrý. Tak. Už jsem napřed. Jasný. Navádička. No a tuhle zaměřit můžu. Tam ten kobercový nálet jsem nemohl. Na první ránu. To bude lepší medaile. A už jsem ji sejmul. Tady. To bude taky navádička. Dál hodně. Dobří je to. Ale už asi nedám dál. 3 sekundy. Škoda. No, tak jsem to uložit. Stříbrná. No to jsem přesně nechtěl tady zdržovat tím, že to tady budu milionkrát ukládat. A oni mi to pak nevěří, ale když to neudělám. Proč to ukládá? Ukládá to? Tamhle mám zmáčknout Ačko. Jo. No tak předtím jsem tady měl nějakou hru, která ukládala strašně rychle. Jsem si říkal, že to konečně od PlayStation 1 vymakali. No, tak tady už mám konečně Silver. Tak začal bych asi od začátku. No to, co mám dělat? Základní skilly nějaký. Co je? Granáty, jo. To jsem myslel, že právě není. Máš 50 sekund, aby zničil 2 cíle s granátem. A to je snadný. Sim tě vítr nějaký nezajímá. Jenom 2 cíle. No jo. Pohodička. A druhý. To je to samý, akorát trošku dál. To dá taky nějak načasovat, ale není třeba zlato. Shotgun. Jak? Sakra? Ono toho bude víc? Jak mi to chtějí potom ohodnotit asi? Co když spadnu dolů? Mi to celkem jde. Až bych řekl nadprůměrně. No to je všechno. Oni mi nechtějí dát to zlato a proto mi tam dávají furt další věci. 40 sekund zničit bazukou nějaký věci. Tak no, na bazuku jsem expert, jo. S tou jsem bojoval od jak živa. Ještě ke všemu tady není vítr. Dobře, byla jen velká zkouška. Aha, já nemůžu chodit.
Watch this. Watch this. To je všechno. Tak, lamárna, no. Ale? Cože? Bronzový, jo. Víc jsem byl úplně expert. No co je to teda? To... Tady budu díl čekat, než se to uloží, než budu hrát. No, takže to máme... Rope Great 1. Ale já jsem... To jsem ještě neudělal ten první. Ne, počká, tak ono to jde postupně. Asi to už jsem udělal třetí. Já tomu nerozumím nějak. 10 sekund, aha, tak to už bude horší. To žádný 10 sekund není, počkat, tak se mám asi pustit a chytit znova. A já nevidím, kam jdu. Rozoupej se, červe. Sakra. Já jsem dával nahoru, aby to hodil nahoru, on to hází šikmu furt. To je furt ten základní? Tak já jsem z toho blázen. Tady je superovce. Tady jsou granáty. No ale když jsem na to vědu, tak tady už medaily mám. A to hraju za ty. Já nehraju za sebe. Jo takhle. To je možná tím. Já hraju za bohy. A tady. Když si vemu sebe. Tak to tady mám. Aha. Tak já musím hrát za bohy teďka. No ale dobře, takže tady to nemusím už dokončovat. Tak já jdu na superovci. Hlavně, že jsem si vytvořil tým, no. Když on je už někde úplně dole, tak je moc práce si ho vybírat, co po mně chtějí. Já jsem v ovce. Ježiši. Ježíš Maria, počkat, ale musíte mi taky říct, co mám dělat. Já jsem se odprásk. Ani to nebylo slyšet. Tak takhle ne. Nechodit a lítat s ovcí a sbírat bedny, to je celý. Sranda. Jenom mi to špatně vysvětlili. Ne, tohle nechci. Super ovci. No, trošku se tam divně posouvá ten obraz. Žež, proč to míří vždycky přesně do mě? Kdybych se chtěl trefit, tak se v životě netrefím. Já chci jenom odstartovat a přímo mě do hlavy. Už na tom začátku mi to ten obraz nedá na toho červa. Já musím... Já nevím, co musím zmáčknout nějaký tlačítko, čím si vycentruju obraz, protože... Už ubíhá čas a kouká to sem. Já si musím vycentrovat. Startuju. Já se během tohohle řízení ještě... Otáčím toho červa. Když mě trošku mate. Profesionální. Abych nemusel umřít, jako kdybych si to sebral jenom tu bednu. Tak furt žiju. Nemusel bych střílet novou ovci. Tak.
Okamžitě chci medaily, protože tohle už líp nedám. Cože? Nestačilo to? No tak to já nevím, co po mně chtějí. To chtějí, abych to jako sbíral bez zabití, nebo co? Bez zabití sama sebe. No tak já tady těm myslím se asi ani nedostanu. Tak jako v tamtý hře jsem se aspoň dostal do první mise, kterou jsem neudělal. Prčic. Já nevím, jestli se to počítá, když se to rozbije totiž, ta bedna. Ještě 6 beden, tamhle mám 7, to je kolik jsem jich sebral. Prčic, teď jsem všechno zkazil. A ještě jsem se popravil. To tam není tam někde napsáno, kolik těch beden mám sebrat. Jestli třeba 10, abych věděl. A teď mi to zrovna tak šlo. To už mi tak nepůjde. Jo, sbírání beden mi zvyšuje čas. No ale aby mi tady napsali, kolik jich musím mít aspoň na tu základní tu medaili, to ne. No, tak já si řeknu tak, že 10. Nic nebudu čekat. Prčic. To by bylo lepší, hezká šipka, než abych letěl úplně zezadu zpátky pro tuhle tu další bednu, abych naboural a tady se vystřelil znova. A furt mohlo by to být zvolený na tom posledním, na tom, co jsem byl. Stej furt startuju ten první trénink. Doprčic, tak hezky mi to šlo. Jsem se zabil dokonce úmyslně. 7 beden. Čekám, když se zase popravím. Beden, tak to už... Co je? Mi vypnou zvuk? Snad musí stačit, ne? Na nějakou medaili. Ježiši Kriste. No sláva. To si to teda ukládat nebudu, když to tam zůstává. Jej, já jsem se nepřečet ani co to, ale nějaký střílení, vidím pistolku, tak to bude dobrý snad. Mini. Pohybující se terč. Jako počítač, vidím až mimo obraz. Co? Trable. Hezky. Okay.
A když vystřelím, tak se mi vždycky ten obraz posune na červa, ale já bych potřeboval vědět, kam dostřelím třeba taky. Teď vůbec nevidím. Nevidím, kam střílím právě. No, dobrý. Jo, tohle je to lezení. Ale to už jsem měl v tom prvním tréninku, tak tady bude asi nějaký jiný. Ne! Počkejte! No, teď se odsaď v životě nedostanu. To je konec. Co bych se tamhle jako přišpendlil. Ale ono to je docela na dálku. Teď asi nevylezu kopeček. Jak to vypadá tamhle. Tak. Ne, dolů ne, ty tuče. No tak už asi moc vysoko opravdu tohle. Ne, mi spadla na hlavu. Trable. Žádný trable nikde nejsou. To už nestíhám. Stíhám. No, ještě spadni na další, tak. No, 7 jsem jich sebral. Jo, aha, no a odsaď už se nedostanu. Mě to přidává zase ten čas. No. Jo, to bych si nedal. No ale dobře. To máme za sebou a poslední, teda. Mělo by tohle. Jsem zvědavý, jestli to bude pravda. Jestli mě pak pustí do misí, nebo ne. Granáty, nemůžu. Nemůžu chodit. Au. Já bych měl být na nějakém stožáru, ke kterému mi nemůže spadnout můj vlastní granát. Takhle se tady budu odpráskávat furt. Můžu to nějak jako jenom restartnout? Ne, tohle nechci. Tak tohle bude asi nejtěžší. Takhle trošku jít do výšky. Nevím, jestli mi to teda pomůže úplně. Pračic, to bylo tak hezký. Hodím jich tam trochu víc. Další, no to nebude těžký, protože je blízko. Tak to bylo snadný. Podivu. Ježišmarja. Tohle je blízko. Měl jsem jich 6. Třeba by to nestačilo. Na co, když to nedám? Tak to zase mise nebudou. No. Tohle je zlý. O, přesně mířený. Prčic?
ostrostřelec se nezapře. Tak teď už nic netrefím. Já mám slepý granáty. Musím nějak načasovat teda. Nevím, jak se časují granáty. Kdybych to načasoval, tak by to ještě možná nějak... Cože? Teď minule jsem jich trefil milion a ještě jsem se zabil. Dobře. Takže teďka mám všechny medaile, když chcete říct. To ještě zkontroluji. Bronzová. Stříbrná. Takže teď by mě tam měli pustit. Mise. No jo, jde to. Nějaký problémy s dýněma. Máme start. Jste tady tak hezky tři pohromadě, to bych chtěl tam hodit nějaký. Aha, já nic nemám, co bych tam hodil? Shotgun asi použijeme teda. Tady budu pak ale na ráně, že jo? Tady budu stejně. Pěkně. Ještě bych ho zkusil ještě jednou odprásknout. Abdominy. Škoda. Kolik mu to vzalo? Ale on stejně zebnul. Je to dobrý. Tak to se povedlo. Ale oni mají nějak málo životnosti. Kouká, nechápe. Jo. Teď ti ukážu, jak se to dělá, jo, prosím tě. Jako měl jsi správnou zbraň. Ale takhle musíš. Jo? Rozumíš tomu? Až budeš umírat, tak vem sebou toho druhýho ještě. Trošku namířím níž. Tak, teď umři a sejmi ho. Správně. Poslouchaj, se mi líbí. Tři mrtvoly. Jsou dva týmy proti mně. Bedinka, tu bych si vzal. To bude bolet. Au. Teď jsem asi domachroval, protože všichni jsou daleko. No, to nevím. Jo, takhle, já mám jednoho červa. Asi budu muset použít toto, abych se tam nějak dostal. Ještě bych potřeboval takhle. Že to se tam asi... Do prčic, teďka jsem se zabil, že jo. Takže už nehraju. Možná bych stejně nic nevymyslel, ale jsem si chtěl vzít tu bednu, že... Hele, on taky nic. Že já jsem zjistil, že já tam nedolezu. A tam nevylezu. Ježíš, tady mám zase ten girdr, kterým neumím otáčet. No, tak to je stejný jako předtím. Nevím. Nevím, jak s tím otáčet, takže já jsem zase skončil v první misi. Nevím, tamhle toho bych ještě teoreticky mohl sejmout, jo. Protože když se teda dostanu zpátky... Boring.
Střelím mu tu minu na hlavu, nebo něco takového. On má ale granáty, to je podvod. Klasika. No známe. No naštěstí nějaká spravedlnost tady zavládla. No, já mám tady tu baterku, což je teda brokovnice. To zkusím schodit na hlavu. Spíš odstřelím někam do nebe. No. Jo, ten neví furt, co má dělat. No, to jsem úplně nechtěl, tuhle zbraň. Co je? Zemětřesení? Nepadej do těch min, nepadej do těch min! Oni bouchli ty miny. Ne, oni se tamhle shromaždili na hromadě. Ale on spadl do vody, tenhle ten spadl do miny. A tamhle ten má 18. Aha, najednou vedu. Akorát, že on má granáty. Bych chtěl radši toho blba nalevo, ten nic nedělal. Tenhle zase má křivý oči, takže je to dobrý. Těch min tam, do toho bych nechtěl skočit. Takže víme, co se stane. Ježiši, to nechci. Já už nemám lezení. No, tak to se má. Nejde postavit, sakra. Jsem skončil. Hleda, že bych to všechno prostřílel až k němu a sejmul ho. Že ho mezi tím trefí granátem. Jednou mu to vyjde. Třeba teď. Já se tady musím zakopat. Aha, takže já už nemám ani střílení. To je dobrý teda. Se tady schovám pod most. Ježišmarja. Biohazard. Já jsem nemocný. A co on? 15 mi to bere, jo. On taky. Ale jeho by to mohlo zabít, jenže ono to nezabijím, si myslím. No, takže já tady můžu dát maximálně laser sight. Myslím, že to vybrání jinýho červa. Ne, radši. Já chci dát další kolo. Skip. Nebo tady skočím do těch min ještě. A oni jsou možná už rozbitý, že by nevybouchli. No, má jedna, on ho to nezabije, i když je nemocnej. Ne. Budu mít za chvíli taky nula, takže jediný, co tady můžu dělat, můžu se tady trošku obestavět. Aby mi nespadl granát na hlavu. Bedna spadla do vody. Nebo on, jo. Failed. Jak to? Když jsem žil. Oni po mně zase chtějí hned v prvním levelu, abych používal ty mosty. A já neumím točit. Co je? Startuj. Ale tohle je aspoň tady mám víc času, že by se to nějak dalo udělat, kdybych tam nevyplýtval všechno. Tamhle ten spadne zemětřesením sám dolů, takže toho nemusím řešit. Abych to udělal úplně jinak tentokrát. Ale nebudou čekat tuhletu taktiku. Se přifařím k ním. A oni mě tam nebudou moc vraždět díky tomu.
mezi ně hezky. Tak. Ještě bych ho mohl odprásknout, tohle. Jo. Takhle se mi to líbí, když ty miny bouchají hned. A ne, že půl hodiny čekají. Tak, ten je tuhej a teď mám ještě jeden náboj. No, ty, než se objeví ten zaměřováč a všechno, tak už je konec. No. A co uděláš ty? Hodíš na sebe granát? Ne, nebudeš dělat nic, no. Se bojíš. No, co teďka já tady? Když se potřeba prostřílet, se neprostřílím, nemám na to náboje. Počkat, on tady má hlavu. Co kdybych si na ní stoup? A tamhle se vystřelil. Málo. Ne, škoda, že to nevyšlo na druhou stranu. No, jsem tam, kde jsem byl, no. No, tak nevím, co s tím. Nevím, teda. Bez těch. Mostů, nevím. Jak to sakra otočit? Všechno to zavírá do prčic, no tak to je ještě lepší, no tohleto. Já už vím. Už mě napadlo, jak to udělat. A já musím to dát znova. Jestli půjde tak daleko postavit ten most. Nebo postavím tam nahoře, píchnu do toho tu kotvu. Záleží, jak daleko to jde stavět. Začátek udělám stejně. Přifařím se k ním. Tak. A teď bych ještě, to je zajímavé, že můžu použít dvě věci tady na jednou. Sem bych to dal, tak. Ty to zabal. Tak. Teďka já pokračuju. Tak. Takhle, teďka se tam připíchnu, vylezu. No, baseball. Tak, ty parchante s bazukama. Jednou použiju baseball, když to tady mi to dali na tebe. Tak. Jsi vyřízený. Doufám, že teď nebude zemětřesení, teď jsem tady v nebezpečí. Byl jsi to ty s těma bazukama, nebo ty? Doufám, že ty. Teda s těma granátama. A sakra, tenhle má taky. Uf, ještě že mi to neuklouzlo. To vemu zpátky. Jenže já pak nebudu mít čím střílet už. Trefilo ho to a je ve vodě. Tamhle bedna ve vzduchu. To teda úplně nevím. Zkusíme. Kam jsem to trefil? Tamhle. To bylo furt moc vysoko. Hlavně mě... No, teď už mě můžete sundat, jo, tady už. Jsem říct, nikdo není. Takže jenom tyhle a tam ten spadne. Takže já můžu jít k ním. No, úplně zas tam chodit nemusím.
Předtím to bylo ale lepší, že byli v sobě. No, teďka jsem tady na ráně. Ale tak snad to přežiju. Tak už by mohlo být nějaký to zemětřesení nebo něco. Teď sjedu dolů. Oh, nesjedu. Já budu střílet tady do toho, protože možná bude zemětřesení a tam ten by mohl sjet, když to tenhle nemá kam sjet. Tam ten by sjel dom jen. Tak ten je tu, hej. Tam ten, no je tam furt. No, tak kde je to zemětřesení? Nikde je furt. To? Předtím se toho dělo a teď nic. A ten tam nic nevymyslí. Tak já asi trošku poslezu. No to teda zanášelo vejš, jo, takže já musím níž střílet. Tady myslím, že mířím do země, ale... Tak. To znamená, že už nemám brokovnici, jo, když mi to dalo tohle. No a teďka tam zbyl tamten, který ho musí zabít to zemětřesení, jinak jsem na tom stejně jako předtím. No. A, kousek ještě. A sakra. Já už asi nemám to lano, že ne? Mám. Mám lano ještě. Zase tohleto tady. Čekat pozadu. Ne, tady je prostě pixel. Crucifix. Prčic. Salto. Musím salto. Jsem na pixelu. Rychle, tohleto. Sice žiju, ale je po mně. Jestli nemám už lano, jakože už určitě ne. Ty ještě mám. Že tady to mi asi moc nepomůže. No je po lanách. Vlastně jde stavět tady přes pixely. Tam bude ještě jedno zemětřesení, že jo? Co takovýho? Kdybych tam vyskákal, pak doleva to nepůjde. No, teď jsme nemocný. Hele! Něco šplouchlo, to byla bedna asi. Tak já nevím. Tam je asi nějaká bedna, kterou mám zachránit. Asi bych si měl přečíst tu misi. V této misi musíš získat speciální bednu, která je úplně vpravo. A jít jsem ji sebral? Nebo to je tam ta dole, jo? A teď díky tomu, že tady byl ten biohazard, tak ta bedna spadla dolů a je konec. Takže já mám jenom sebrat bednu. To mi chcete říct, že kdybych všechny povraždil, aby furt nebyl konec, jo? Tudle, jo.
Já jsem sebral tamhle tu, tady taky vpravo. Dobře, tak vy chcete, abych tady nikoho nevraždil? Dobře. No si jdu pro bednu, je to jedno. Teď ti to parkuju na hlavě. Ještě si tady postavím lešení. Do příště. Bych to měl připravený. Tak. Teď to vzdejte. Vzdej to. Jo, teď mi to ukazuje tu šipku, aha. Dobře. Jsem nečekal, že to bude tak promakaný. Baseballka. Tu použiju, on mi to tady odevře tu cestu. Se mi to líbí. Pěkně to odevřel. No a teďka si tam skočím a je to jako. To měli říct hned, že jo. Bylo to napsané jenom v první větě v tom briefingu. Kdyby to dali do nadpisu, tak si nestěžu. Kádu? Je to jedno. Vypadá to, že je tady všude podlaha. A je to. Tak to bylo nudný, já jsem to dělal mnohem zábavnější. Hotová mise. Další. Teď si to přečtu. Poslední mise. No to zase... První odstavec, úplný keci, k ničemu. Máš omezený arzenál, eliminovat, ale mělo by to stačit na eliminaci nepřítele, ale zbraňový. Jak to přeložit, zbraňový bedny? Jsou někde, budou, okolo. No, tak tady si to čtu poctivě a úplně k ničemu, protože je přeloženo zabij všechny. Tohle bylo seber bednu úplně vpravo. Já mám furt takový nutkání oddalovat ten pohled, když to nejde. A to mám zase blbý místo. Ne, proč to nesklouzlo dál? Grenadier, to se mi nelíbí. Tým Gren... Ne, to není tým. Tým Gunners a tým Guardsmen. Ale to se jmenuje ten červ Grenadier. A má bazuku, jo. No proto. Jau. Za dva. Já mám víc lidí. Teda červů. Tam je vítr doprava, myslím doleva. No, jsem sice nechtěl, ale taky dobrý. Nějaký přilepovací granát bych potřeboval, který se po prvním doteku přilepí a neodpinkává se jinam. Stejně vemeš granát. Vemeš granát, ti říkám. Tak. No. Hlavně, že tady hodinu myslíš. Trefí mi to přesně mezi oči. Teď zase já, zase foukám moc doprava. Teď to bylo lepší. Škoda, že ten pixel to tam neužralo. Už by byl pod vodou.
Mačka, co ty bedny? Tak žádný nejsou, ne? Se nechci moc rozhlížet, když... Nemám čas. Si teprve přiletěj. Nic tady nevidím. No, takže s tím letím ve velký protivítr teďka. Co já tady mám dalšího, něco použitelného? No, řekl, že nic. Já bych se k ním dostal. Blbě. Zkusím teda přes ten vítr nějak. To bylo moc. No tak aspoň tohle to sejme. Ježíš, on to ještě přežije, to snad není pravda. No proto. Jo, ono je tam všude asi hlína, já už myslel, že tam voda, ale taky prosvítá u těch chytek. No ale tady mezi ní se mi bude trefovat teda blbě tím granátem, to se tam asi netrefím. Navíc je mám asi omezený. To asi budu muset někam jít, nakonec opravdu, ale... No, stoupněte si ještě na sebe, abych to nemohl trefit mezi ně, náhodou. Dobře. Souhlasím. No, co já bych tady mohl použít? No, já bych použil most, že jo, jenže ho nemůžu natočit. Šel spodem. Spodem nemůžu. Ale oni jsou zase vedle sebe. Já se musím trefit mezi ně, ale to je nemožný. To bylo taky dobrý. Nestěžuju si úplně. Tenhle nic nevymyslí. On něco vymýšlí? Tak to je přímo mezi moje oči. Jasně. Kdyby tam nebyla aspoň ty mini u těch kytek, tak bych to ještě nějak možná vymyslel. Vítr moc dopředu. To nám trošku vejš teda. No tam jsem nechtěl, jsem chtěl tamhle doleva, ale tohle je taky dobrý. Že on zebnul, jsem chtěl tady k té mině. Ještě tyhle dva, toho dole se moc nebojím. Je tak hezky na ráně, ale těžko sejmout granátem. No. Musel zjistit, jak se časujou a pak toho trefit přímo do hlavy, aby mu to přímo na hlavě vybouchlo, než se to odrazí jinam. No, on si tam dá 2 sekundy klidně, minimální odrazivost. A já vůbec ty volby nikde nemám. 3 sekundy minimální odrazivost. No, ale jak si to ještě změním, to je podobný s tím otáčením. Velký vítr doprava, no, tak to tady toho trefím teda. Sám sebe, no. Tak tomu říkají velký vítr. Jsem myslel, že mi to urve ten granát z ruky. Zajímavý. To je zajímavý, on mi tam uvolnil cestu. To je nechal na těch granátech, zase vítr doleva hodně. No. Mělo to jít víc doleva, se odrazit, aby ho to odfouklo dolů. Teď už je tam moc velká díra. Ani nevím, jestli mám omezený ty granáty, nebo jich mám nekonečno. Jestli mysleli jako omezený arzenál do výběru, anebo do počtu. Jo, ale ty jsi tady teďka. Když tady spadnu, sebere mi to kolo, nebo?
To už asi moc velká výška, aby... Ne, dobrý. No, tady když skočím... Tak... A tady bych to potřeboval propálit. A to propálím brokovnicí. Obraz mi to furt posouvá někam, kam já nechci. Abych mohl střelit tamhle nahoru. To nevím, jestli je dobře. Zkusím takhle. Do prčic! Tohle jsem mohl sejmout, ale nechtěl jsem tam být na ráně pro toho nahoře. Aspoň, že jim to nejde úplně tak přesně. No, tady ten, co tenhle ten tady, jo. Nevím, jestli má smysl tam zkoušet házet granát. A nebo se tady zkusit nějak prokopat. Mám nekonečno. Shotgun několikrát. Já se zkusím prokopat. No, příště tam přeskočím, přelezu a už budu mít tamhle toho na mouše. Tenhle mě asi trefí. No. Já spadnu do té miny a pak zapluju rovnou do vody, která tam není. To byl zajímavý chmat. A utek mi z mouchy. Na 95 ho nezabiju. Tamhle toho dole bych mohl zabít. Tak teď nevím. Parchante. Ještě jednou, abych myslel, že mám trošku zamířit níž, ale asi ne. No. Bylo to lepší, než to, co vymyslel on. Tenhle nevím, co vymyslí, zase bude házet granát. Teď už tam má víc místa. Pěkně. A to měl přesně načasovaný na jednu sekundu. Prčic. Tak. Tady samozřejmě na nikoho nevidím. Bych potřeboval ten laserový zaměřováč. Tady nikde není, abych viděl přesně kam míří. No, hello, hello. Jsi taky dobrý. Já musím dolů. Spadnout. To bude bolet. Já si nevystřelím, to by zbytečně vyplýtval. Ale já žiju. Prčic. Nic mi nevychází. Tady nevím, taku. Nevím, nevím, no. No. Ten si tam přijde, já jsem tam jak na střelnici, že jo. On si načasuje přímo granát mě na hlavu. Ale teď je tam na střelnici von. Ty parchante. Pojď sem. Já nemám brokovnici, když on už tady je krásně tak připravený. Musím to udělat jinak. Musím to vyřídit ručně.
Tak, ještě jsem ho tam uklidil mezi listy. Doufám, že ho to sejmulo. Nebo mu to sebralo. Jo, 30, už myslel, že 25. Tak, uklidil jsem jeho hrob, aby to ani nedělal bordel. Takže ten tým Gunners je mrtvej. A já vedu. Jeden nepřítel, no. Jenže já už určitě tady dole taky nemám brokovnici, že jo, to by bylo moc lehký. Jo, nemám, že jo. No, když už jsem neměl předtím, no. Tam nahoře ji taky určitě nemám. Nevím, jestli jsou společný, nebo pro každého červa speciální. No, takže teď to teda nevím, jak to dopadne. No, co tady s tím mám dělat? Granát, to je nesmysl. Je všechno nesmysl, takže já tady musím si postavit cestu nějak. Takhle, ještě na to lezu. Pak tam postavím ještě druhý, jestli budu žít. Pak to přeskočím. A pak nevím, no, když tamhle je mina. Ale ona je na křivo, tak třeba je rozbitá. To uvidím teď, jestli on přes ní půjde. Neuvidím. Tak už to tam stavět nemusím, to je taky dobrý. No. Co s tím? Jenom granát. Hodit mu ho za záda, to přece nejde. Ještě ještě takový protivítr. Ale hodit ho sobě za záda, to jde. To umím. No, tak tenhle poslední naděje byl. Tu jsem popravil. Poslední naději. Co jsem tam viděl za sudden death? Náhlou smrt. Příští kolo budeme mít oba jedna, jo. To už nebudu žít. Jo, on by se tak hezky odprásk teďka. Jak to, že on má bazuky a všechno tohleto? Já mám jenom sebevražedný nástroje. Tak jako hodit mu tamhle mezi oči granát, aby ho to sejmulo. To je nesmysl. Musím udělat něco, co má smysl. To znamená tohle. To má ten největší smysl, jaký to existuje tady. On by mohl zase teď všichni, aby jsme měli jedna. Jak to, že furt nic. A on, aby se potom sám zabil. To by bylo nejlepší. Nemůžeš nic vymyslet. Ale můžeš si něco hodit na hlavu. To by bylo taky dobrý. On si to hodil na hlavu. Ale pořád nemáme tu jedna životnost. Teď až. Jo, počká, on nám to ubírá po jednom. Já myslel, že budeme mít jedna všichni. To se mi nelíbí, já mám 7,43. Co, když budu pálit takhle šikmu nahoru? To asi nepůjde, co? No, ne, nepůjde. Že bych šel vzduchem. Nebylo to tak výpočetně náročný, že se to úplně cukalo všechno. No. Tak nezbývá nic jiného, než že se on sám odpráskne. Během 5 kol. Za 5 kol mi to sebere 5. A pak umřu. Odpráskni se. Nebo skoč do vody, to bude lepší. Hoď si granát takhle za krk. Tak. Tak, zatím dobrý. Moc vysoko. No, co já tady můžu? Tady nic nevymyslím. Tady vůbec dím, kdyby ten granát hodil nějak jako mimo, aby nespadl dolů. Zabij se. Ty jedinej to můžeš dokázat. Jako normální červ by dal další kolo. A tenhle furt zkouší něco s granátama.
To je blbě. Tak vidím, že tak... počkat, já jsem si tady připravil vlastně polívčičku, ani o tom nevím. Tady někde je díra, já spadnu do vody. Bude klid. A teďka, abych já tam zasadil ten granát, když on to neumí. Ne, ke mně ne. Teď mi to vyšlo. Ježišmarja. To snad není pravda. Takovou genialitu jsem tady vymyslel a všichni jsme zařvali. Ale splnil jsem to. Sebevražda taky dobrá. Dokonce na zlato. Konečně někdo ocenil moje schopnosti. A nějaká knihovnice. Vybrat misi. Na jakou jsem... Žádná medaile tady, ale tady mě ocenili. Takže co tady? Buď rychlej a efektivní a dávej bacha na čas, protože oni to tam odpálí atomovkou. Tak jenom v první misi zatím mělo smysl to číst. Tady teda jako, že to odpálí atomovkou, já vždycky je chci zabít co nejdřív, jo. Teď zbytečně nečekám nikde. No, dobrý. Teď bude hrát on určitě. Já? Já, ale jsem mimo. Dragon Ball si dáme. To by ho mělo odpálit do dálky. Je tam voda? Je. Tak. Tak se mi to líbí. Teď on udělá to samý mě, že jo? Ne? To hodí bazuku nebo něco. On si jde pro věc. Airstrike. To bude bolet. Kam by to mohl hodit? To je trapný. Nevíš co, hlavně jsi to sebral. Kdybys mi dal pěsťovku, jak jsem prostě mrtvý a ty tady musíš vymýšlet blbosti. No, sebere to, ani to nepoužije. Zničil mi bednu. Ty parda. Jako všechno. Bych ti odpustil, ale zničit mi bednu. Mám dynamit. Ty máš takový štěstí, že nemám dynamit. Já ti tam dám aspoň minu. Jste tam dva. Počkat. Nevím, jak se s ní zachází. Já mu ji položím na hlavu a rychle zdrhnu. Ale to asi sejme i mě. Ale za to mu to udělá. Ty blbče, utíkej! To je tak blbej červ. Já jsem chtěl rychle odskočit a když dvakrát máš mu skákání, tak on skáče dozadu. Jinak by mi to tak hezky vyšlo. Co je za zvuky? No tak šrotovalá hlava na hlas, jo, nebo co? Zase, on míří doprava a já vidím doleva. No, tohle měl udělat dávno, jo, místo aby tam sbíral nějaký airstrikey a tak. Čím bych tě tak nejlíp zabil? Bych radši... Jo, tam jsem já. Tak to ne. No, tak já tě dám asi podběrák obyčejnej, no. No, baseballku ubírá to víc, nebo kolik to ubíralo, ani nevím už.
si uděláme baseballku. Trošku to zvednu. To asi moc nebolelo. Do 30, dobrý. Lékárničky tady padají jak splašený. To bych si vzal, no jenže teďka je na řadě zase on, takže on mi to vyžere. No. Jenom 15, tak to je dá. Navíc on byl asi naživu furt. Naplno, kolik má? Come on, man. 112, aha, on to přidává až nad stovku. Odběrák. Já jsem mu to viděl. No. To vypadalo jako, že ještě něco chce dělat. To je blbec. On si ke mně vlez, abych ho vožehnul trošku. Mu připadalo nespravedlivý, že si sebral tu životnost. No. Tak to chtěl čestně srovnat. No. Medic, co si je? Já tady nemám žádnou pořádnou zbraň, čím bych ho úplně seřezal. Dávat mu tady nějaký podběráky, to je lamárna. Tam nevylezu, že jo, tady zase roh knížky samozřejmě. Všechno o pixel mi nevychází. Stejně mu bazuku, narvu mu jí do hlavy. Tak a to bude víc než 30. 44. Ale jsem tam na ráně, no. Přímo na hlavu. Jasný. Bednu se zásobama, mu dejte přímo na hlavu. A tady mi nic neuděláš, protože jsem v tom nepříteli. Hm? No. Jsem zvědavý, co teďka vymyslí, blbec. Stoupne si k nám a odpráskne nás všechny, ne? Ne, ale teďka já, kdybych měl dynamit, tak nás tady odprásknu všechny. Ale já mám aspoň minu. To je jako nejstrašnější, co tady jde udělat. Doufám, že stihnu utíct. Tady ji položím a utíkám doprava. Nebudu skákat radši. On to přežije, Ježiši, má 3 životnosti. To už taky mohl doklepat, ne? Ajaj. Atomovka je na cestě. Si veme bazuku a pak přemýšlí, co s ní. Až se to cuká. Neví. Nic ho nenapadá. Stejně veme granát potom. Nejsem tomu doufám já v něm. Nejsem, je to on. Aj. A jo, to bylo dobrý. Popravil si 2 červy. A mě ne. Mě ani neškráp. Tak se mi to líbí. No. Chválím. Dobrá spolupráce. Konflikt se zhoršuje. 56 mu nic ničím nevemu. Co s ním províst? Máme uzinu. Uvidíme, co s ním udělá uzina. Kolik mu to bere. Just you wait. 47, víc než bazuka. Dobrý. Jo, takže teďka jsme se nakazili. Jsme zezelenali. To ubírá každý kolo. 1 nebo 2.
Někdo šplouchnul do vody, doufám. A další. Byl jsem to já. Někde já jsem upad. Tady. Ten, co byl tak v klidu tam. Přežil to. Ten nálet. Naváděčku tady mám. Ten je platný. No, zabiju. A co je tady ještě? Ještě tyhle ty dva, tenhle co, ten 148 kapitán. Zbláznil tenhle, tam má přímo před nosem zase. Jemu padají na hlavu bedny s nábojema. Lékárny má před nosem. No tak tohle asi nedám teda. Podvod. Tohle by se nikdy hráči nepovedlo. Hleda umylem. Ale stejně bych ho jako nesejmul. Tohle bylo zlý. Že proti mě tam hrálo, je to zemětřesení, oni byli v klidu. No i když on tam možná taky někdo cizí šplouchnul. Ještě to zkusím. Neřekl bych, že je to neudělatelný. Chce to trochu štěstí taky. No, to jsou ty dvě věci. Tři věci, ale. Když mi to bude padat na hlavu, tak to bude taky dobrý. Malá pomoc pro mě, no. A nechápu. Co tady s ním? Co bych to dneska udělal jinak? Dneska bych tam zkusil poslat tohohle. Co bych ho tam poslal baseballkou? Tak, to byla jedna věc. Tenhle by mě musel přelíst a odpálit mě tam. A když někdo bude chtít sundat baseballkou, tak je riziko, že já sejmu i toho, kdo i tamhle toho, zrovna toho, kdo myslí teďka, až tam poletím okolo. Ježíš, on to jde dělat. Nejde. Já mu čuchám do té bazuky. To jsem to nesebral. Jako pádem to neseberu, jo. Musím opravdu ručně. Ten tam hodí bazuku po tom. Mail strike, co to je? Dopisní bomba. Je. To chci na někoho hodit, nevím, co to dělá, jak to vypadá. Máme ten kapitán. Já si to ještě schovám teda. Ne, jemu dám dopisní bombu. Doufám, že prčic. Má to. Bude něco naváděcího. A já jsem umřel. Jediný, co to mělo jako za výsledek. Jsem nečekal, že to bude airstrike s dopisama. Ne, jo, ne, jo. Pro příště budu vědět. Tamhle ten už je jaký po smrti skoro. No, taky mohl být úplně. Když jsem na něj mířil, jo. Mířím na něj a umřu já. Tohle je kapitán, jo. Tohle vymyslel. Tak ty si nezasloužej vyhrát teda. No, to je dobrý teda. No, co teďka já tady?
poprvé. K něčemu vyrobil to. Tam asi k němu až nedolezu, že jo? Abych to dělal takhle. Abych ho připálil trošku rovnou, to by stačilo, aby ho to zabilo. Je to moc daleko. Tam možná ani nedojedu ani tak. No, snad jo. Snad jsem tam pixel vyvoral. No, tyhle ty lékárničky, 15 HP. Mě nevytrhne ještě ke všemu, když si to vemou oni. Všechny bedny jsem si odprás, který jsem tam měl okolo toho mýho červa, i se sebou, no. Jsem čekal třeba, že mu ten dopis dám jako dynamit. A se mě schodí dolů, abych na něj nemohl, no. A teď s ním budu hrát zaručeně, s tím Thorem. No aspoň, že hraju s tímhle. Ještě nic nemám. Tady můžu jediný, co s ním můžu udělat, je zase ta pěsťovka. Taková nuda. Ale jedině tak ho můžu dát tamhle na okraj. Příště ho třeba možná schodit. Bedny. To není pro mě. Oni mě možná zabili ty bedny totiž. Oni jsou nějaký výbušný asi, když se do nich střelí. A když jsem stál mezi nima, ještě na hlavu mi přilí dopis. Cože to sebral? Radši ani to nechci vědět. Má 6 a něco tam vymýšlí. To možný. Hoď granát sám na sebe, vlastně tě tady nezdržuješ. Granát. Já vím, že vždycky zkouší bazuku, ale pak to mění na granát. Tak to přehnal. Místo, aby dělal jako, že tam není, když má 6 životností, tak si ještě dovoluje. Já ho pomstím. Ježiši, já nemůžu skrz něj projít. To je naschvál. No teď nemám vyměřený, jak on vysoko skáče s tím podběrákem. Jestli já tam doskočím tady, odsaď. A to je asi tak jediný, co můžu zkusit. Jo, doskočím. A jenže 15 má k dobru, že jo, zadarmo, co jsem sebral. No, jak mi měl 70, a má 85. Takových věcí. Jenže ty věci to mě akorát zabíjejí. No, atomovka na cestě, minule to ani nestihla dojet. Kapitán, to je ten blbej, ten myslí, až zasekne počítač, ale pak střelí bazukou do zdi. No, tak teďka. Brokovnicí do zdi pro změnu. Proč podkopává svýho? Teď se jdu konečně pomstit. Tenhle už tady otravuje tak dlouho. Že na čase mi to tady někdo srovnal. Dal jsi mi pěsťovku? Tak já taky. Zub za zub. Ještě mě vůžehne. Je nějak blízko. Oko, jako hrob. Jo, takže tohle je to otrávení a pak bude ta, pak bude to zemětřesení, který bude schazovat červy. No, Andrzej, je tady nějaký nepřítel tenhle maximálně a toho to neschodí. Který by byl na kraji, kde by mohl spadnout. No, hodí granát na hlavu, to je jasný. Nebo bazuku.
Hlavně tady udělá něčím díru, abych já nemohl potom k němu. Proč zase leze sem, když jsem ho odpál tam, abych ho mohl potom schodit? Ježišmarja, říkal jsem bazuku nebo granáty. Ale hele, on odešel, to je dobrý. No, teďka bude to zemětřesení, se podívám teda sem. Co to udělá s tímhle? Schodí ho to sem dolů, tamhle toho, ke mně. Něco šplouchlo do vody, ale to asi nebyl červ, to bylo asi nějaká bedna nebo něco. Tak. No a už je zase u mě, ono všechno mu nahrává, i to zemětřesení. Hele, já nejsem nemocný, já jsem si dělal lékárničku a ono mě to zároveň vylečil. Že bych mu tam střelil bazuku, aby dal pokoj, už ke mně neléz. Asi to zkusím. Že do vody ho zřejmě nedostanu. Tak mu tam šoupnu bazuku. Teď už žádný pěsťovky nebudou. Hledá bazuka. No, tyhle jsou tady všichni pohromadě. Bych se ale mohl dostat tamhle tím Frejem a něco jim tam... Já nemám žádný dynamit pořádnej, který by to tam s nima zamet. A bazuka by stačila, když jsou tam nahromadě. Nebyl to kapitán? A muška tomu odpovídá. Ovce? Ovce je sice pěkná, ale neumím s ní zacházet. Na hlavu mu přistáň. Tak. Musím ručně posouvat ten obraz furt. A teďka můj plán bazukoidní. Bazuka, nic zásadnějšího tady nemám, akorát tu ovci. Ovci bych tam mohl hodit. Tam hodím ovci, tady lepší příležitost už nebude. Ovce, buď chytrá, prosím tě. To jsem si mohl myslet. Čemu já se divím? Ovce se vždycky obrátí proti mně. Kdyby skákala aspoň do té levé strany, jak na začátku, to by mi stačilo. Bylo by to sice mimo, ale počítal jsem s tím, že by to bylo dobrý furt. Ne, prostě ke mně půjde, no. Thor je po smrti, protože za chvíli bude hrát ten druhý a ten ho dodělá. Si musím poradit já. Dělám teda tu. To je přesně, seberu si nějaký speciální věci a je mi to jenom na škodu. Dělám to, co jsem chtěl udělat původně. Zase nemám to pravítko. Tak, Thor je stejně po smrti, takže jedno, že ho trochu připálím. No, co udělá tenhle, to by mě zajímalo. Hleda. Jako, že by prolez úplně doleva, to asi ne, na to nemá IQ. Nahoru to neprostřelí ničím. Sakra, on má IQ. Tak to jsem nečekal. Ale... No, tam už nevyskáče. Cože? Kapitán to nebude? Ne. Ale učí se od kapitána. Že by ten Thor ještě něco vymyslel? Nevymyslel. Mám moc červů. Ale tohle odprásknu. Trošku zamířím dolů. Tak. Žádný házení do vody, prostě odprásknu bazukou a hotovo. Zbytečný tady vymýšlet nějaký složitý konstrukce. Kolik máme času? 2 minuty, než to bude všechno odpálený. To asi nestíhám. Oni dlouho přemýšlejí, tak já za to nemůžu.
Asi se to zpomaluje. Mě popraví. Cože? Za krkem, co chce dělat? On jde asi po někom jiným, než pod tím, potom pod ním. To jsem je naučil já. Podběrák ze země nahoru. Takže teď hrajem tenhle. Který jsem myslel, že už bude dávno pod smrti. Jenže když já mu dám podběrák. Tak mi spadne za krk a zabije mě, no. Tak co se dá dělat. Nebo že bych tam dal minu. A utek, nebo Uzi. Uzi by bylo asi nejlepší, jestli se trefím. Zase tady vymýšlím něco, co ho pak už ani nezabije. To by mu mělo zabít teď, když se takhle hezky trefil. Jo, doufám, že mě to nebožehne. Dobrý. Kapitán. 50 sekund. Kapitáne, prosím tě. Dělej, nebo nás tady odpálej. Potřebuji tě rychle zabít. Ne, on to bude zdržovat, ten blb. To by měl aspoň ten celkový čas. By se měl zastavit. Když tenhle ten mamlas tady myslí. Všichni máme tři. Tam dám asi, tam asi. A nevidím, kolik on má. A tam dám minu. Když vodne se to ten můj taky, ale... No, 62, toho nemůžu v životě vzít. Jsem doufal, že ten můj, ta moje mrtvola bude u něj. 30 by mu asi taky nevzal ten výbuch s hrobem. 20 sekund, no, tak to je. A i kdybych ho zabil, on je tady ještě tenhle ten mamlas. Tak aspoň uvidíme, jak nás odpálí atomovka. Doufám, že to bude nějak vidět a nejenom game over. To asi bude jenom game over, bohužel. No, já bych ho mohl ještě sejmout, kapitána slavnýho. Sice jsem mimo trošku, 15, mu to vzalo 18, dobrý, takže kapitán je tuhej. No a vedu, takže bych měl vyhrát. 3 sekundy. Už si nic nestihnu, schovat se někam. Ale 0 sekund. No takže ještě. Ještě můžu trefit tamhle toho bazukou nebo něčím do hlavy. Mám naváděčku. Nemám. No. Tak já se tady akorát zakutám, to nemá cenu ho trefovat. I kdybych ho trefil přesně mezi oči, jak ho nezabiju. Zakutám se pod zem a budu doufat, že přežiju atomovou válku. Ne. No, škoda. No ale to je škoda tohleto. No to mělo být aspoň nějak efektně to tam probombardovat. Vždyť to by bylo jednoduchý. Tam hodit 20 airstrikeů a všechno zvorat a pohřbít. Já si to uložím, když jsem tam udělal takový tréninkový pokrok. No prostě dojde čas a game over. No. To je škoda. Zpátky. No tak to by bylo všechno.
Tak je to podle mě úplně stejná hra jako ta, sakra, jak se to jmenovalo, ten další díl. Myslím, že to byl další díl teda. Akorát je tady předělaný menu, nějaký to nastavení. To menu je stejně nepřehledný jako tamto. A akorát myslím, že ty miny tady fungují jinak, protože líp teda. Protože tam, když jsem na tu minu šlápnul, tak ona, nebo možná jsou různý miny, nebo je to různě nastavený, tak ona se aktivovala, chvíli pípala a pak teprve bouchla. A tady, jakmile na ní šlápnu, tak okamžitě vybouchne. To se mi líbí víc. Když někomu odletí na hlavu, tak mu hned na hlavě bouchne, a ne, že se bude hodinu aktivovat. To je zajímavá kamera. Je, to je hezký výbuch. Tak to jo. To bylo dobrý. Takže zase... A zase je škoda, že jsou tady ty animace, jenom když tady prostě čekám a nic nedělám a náhodně se pouštějí ty animace. Proč se nepouštějí třeba v těch misích vždycky na konci každý mise? Abych to chtěl prostě hrát dál a vidět ty animace. Tady já nechci tady čekat a čekat na to, až to vylosuje nějakou animaci, kterou to pošle. Chci hrát a pak tu animaci dostat jako odměnu. Jak se mu nechce. Tak to byla slabá animace teda. Žádnej mega výbuch, tam to už nic nepředčí. No takže jinak jako nevidím tady moc velký rozdíl v ničem. Jenom takový ani nepřeskinovaný. Takže takový úplně stejný bych řekl, že to je. Ale aspoň jsem si tady použil nějaký speciální zbraně, jako ten super banán a tak. Všechno samozřejmě zabilo mě, včetně ovce, jo. Krávu jsem ještě mohl zkusit. Babku jsem taky nevyzkoušel, protože prostě prošla, spadla hnedka do vody a nic se nestalo. I animace se tady opakují. Tohle už jsem viděl. Takže oni tady budou možná všechny stejné animace, akorát tamta s tím výbuchem se mi minule nevylosovala. Takže to je asi nějaký datadisk tamto nebo tohle, nevím. No, se tam vylosovalo, že vyhraje Dynamity. To mělo taky skončit nějakým výbuchem. A tam ten výbuch byl lepší. No tak to by bylo všechno z červů. Tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam i způsob, jak mě můžete podpořit. Případně si nechat zahrát nějakou hru na přání, jako to udělal Kensitram tady s Wormama Armageddon. A příště se zase uvidíme u další retrohry.